Já vás zdravím, přátelé. Ještě než se vrhneme do podcastu, chci jenom poděkovat e-shopu jabkolevně.cz, který je oficiálně partnerem tohoto podcastu. V rámci tohoto dílu jsme si pro vás připravili 600 korun slevu pro všechny objednávky nad 2000. Takže jestli vyhlížíš nějaký nový iPhone, ať už použitej, nový, starý, whatever, tak jdi na jabkolevně.cz, prohlídni si nabídku a promokód a ACAST stačí zadat jako promokód v košíku. 600 korun sleva se ti odečte od celkové částky u všech objednávek na 2000. Jo a mimochodem děkuji všem, kteří se podíleli na prvních 100 000 odběratelech, konečně jsme to hitnuli a teď míříme na to druhý kilo. Díky moc všem, nezapomeňte dát odběr a užijte si dnešní podcast. Ty vole, no on tam, on přišel na rozhovor, měl dělat rozhovor se Soukupem. Právě to je jeden zápas, který, který vznikl nedávno, myšlenka, uh -huh. Kuby toho. Tak jsme to začali řešit. A já jsem, já jsem byl s Denčou vlastně u klece, povídali jsme si a teď jsem viděl, že probíhá ten rozhovor, ani jsem to moc neposlouchal, ale jsem byl, byl, jsem rád, že tam jsem s Denčou chvilku prostě a najednou slyším lesíčko, lesíčko, je, Ten, ten jeho skřek. Zdraví vás, Odbarvený Ivan mám tady dneska bezprostředně po gala Clash of the Stars 6, CEO Tomáše Lesyho a známého reportéra z MMA světa, momentálně nejlepšího ve střední Evropě, Vili Kao. Zdravím. Ahoj kluci, díky, že jste přišli. Díky za pozvání a chaskar. Tak díky díky tome díky díky zažlutej dole. <laughs> Vili, možná půjde to dát trošku nahoru ten mikrofon? Musím. Nepůjde, musíš to asi povolit. Tohle? Jo, jo. Klasika, sorry přátelé za yes, yes, yes. Aby to bylo tak 10 cm od úst. A takhle probíhá přátelé mimochodem každý podcast, takže... Dobrý? Jo, to by mělo být v pohodě. Když, tak si to prostě jenom přisuň. Když tak přisuň, přisuň, prostě To mě nikde na rozhovoru ještě nebyl, že jo? Takže tohle to je vlastně, kromě těch na gala večeru, tak vlastně ještě nějaké jako podcast. Jde, od gala večera, myslíš? Yh, ne, ne, nebyl. No, dělnším, na, místě ano, samozřejmě, na místě, yes. po, po uh -huh. hned, ale... Včera v neděli jsem se snažil odpočívat a dneska už jsem zpátky v práci. Uh -huh. Já bych začal tebou, protože Vili, Viliho bych tady dneska využil jako takový, jako, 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 jako doplněk vlastně, protože jsi tam uh, už s náma byl taky teďka pár gala večerů jako ex, externí vlastně novinář. Hmm. A to me, u tebe bych začal tím, protože dneska je uh, pondělí, že jo? To máme, máme dva dny po gala večeru. Jak si teďka říka, říkal, tak jsi si dával neděli úplný oraz. Já jsem si vlastně, vlastně nějaký nemohl dopsat, když hmm. jsem něco psal do naší skupinky. Uh, už jsi všechny ty posity z té šesky teďka jakoby vstřebal, nebo ještě furt ti to dojíždí, furt, furt máš v hlavě třeba ty zápasy, nějaký ty momenty. Hrozně by mě zajímalo, protože ty to prožíváš taky vlastně skrze obrazovku tam mm -hmm. ten gala večer a seš tam, řešíš tunu věcí. Tak jak to vlastně, jak to, jak to ty máš osobně? No, od těch já se dívám víc přímo do kolece, než na obrazovku, během mm -hmm. komentování. Málo kdy je pro mě lepší dívat se na obrazovku. To jsou situace, kdy jsou někde v rohu nebo na nějaké místě, které nevidím. Ale já se snažím dívat přímo na ty bojovníky a číst věci, které třeba nejsou na, v kameře vidět. Víš, jako, že jak dýchají, třeba kam koukají zrovna a tak dále. Takže já se koukám hlavně do, do toho, přímo do klece, přímo na bojovníky. Mm -hmm. Ale víš co, ani nevím. Jako já jsem nad těmi zápasy ještě moc Nějak neuvažoval, nebo nedal jsem tomu vyloženě čas, že bych koukal na fotky nebo na nějaké videa. Záznam gala jsem ještě neviděl, takže jsem to tak nějak vypustil. Emoce samozřejmě pozitivní skrze, jako povedlo se to, atmosféra byla neskutečná opět zase. A zápasy se povedly, byly tam různé zvraty, největší zvrat asi v zápase Rendise a Žraloka, to mm -hmm. bylo prostě, já jsem, já jsem vyletěl ze židle stál jsem tak s rukama za hlavou a koukal jsem kolem sebe, co se to právě stalo. – To je pravda, mimochodem tady ten videoklip, Je to byli na jste natočený u toho Budík vás natočil, jo. má to třeba milion views, jenom tady to, jak se divíte, Fakt, co jo? se děje. – jako Čistě tady ten klip. – Šílená prostě situace, já jsem koukal jak puk, ale to mě baví, takové takové momenty, mm -hmm. něco, co, něco, co lidi nečekají a co všechny prostě zvedne za židle. Mm -hmm, mm -hmm. Ještě se k tomu vrátíme, Vili, ty jsi tam byl, ty jsi tam byl vlastně podobně jako já, jako externí uh, moderátor, reportér, vlastně mo moderoval si vlastně všechny rozhovory po, bezprostředně po těch po těch zápasech, jaký ty jsi z toho měl pocit. Protože ty navštěvuješ akce jako je Octagon, uh, I Am Fighter, vlastně všechno, co se kolem MMA teďka točí, tak jaký byly konkrétně tvoje pocity? Protože včera jsme točili podcast spolu, já mm. jsem byl u tebe a tam se s moc ke slovu vlastně mm. nedostal paradoxně, tak mě zajímá upřímný vlastně feedback, když to srovnáš třeba s ostatníma akcemi, kde který navštěvuješ. Tak já jsem tady jako doplněk, aby to máš že má normální barvu, že jo? Na <laughs> <laughs> Každopádně, já vždycky, když přijdu na ten Clash, tak uh, poprvé, když jsem tam byl, já jsem to říkal, že uh, poprvé, když jsem přišel na Clash, tak to mm -hmm. bylo takový, jako že máš trošku předsudky. A to byl který Clash? To byl Clash 3, myslím. Nebo Fakt? první Fakt? Tam jsem měl zápas. Tak čtyřka. Tak to, ne, to, tak to byla sorry, Královka byla trojka. Vždycky byla tři, hmm. kral, okay. uh, a vždycky, jsem viděl ty čísla, jaký to má, víš co, všichni v té fighterské komunitě to hejtují, nebo ne všichni, ale strašně moc lidí to hejtuje, mm -hmm. nábež, že je to bizár, že se to, že se to, míchá jako do těch bojových sportů, už to ustupuje, což jako jsem rád, vlastně, že to lidi oddělovat. A když jsem tam přijel poprvé, tak já jsem fakt nechápal, co se děje. Já jsem byl z toho tak nadšený, že mě třeba Alex Verna říká, běž tam podívat, já jsem byla královce. Je, když se koukáš na normální gala večery, tak chvilku tam máš ty pauzy, ně, některý zápas tě nebaví, ale Alex mi říká, já jsem tam seděl a normálně tři hodiny, já jsem tam měl nějaký pivo nebo něco ho na zem, já jsem se ani nenapil, protože prostě já jsem se celou dobu tak bavil, že jsem se nestihl ani pít. Jenom si koukal. Je, no to, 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 to mi říkal Alex, tohle to. Jo, jo, okay. no já jsem tam šel, šel s tím letím, no a pak jsem tam přišel a byl jsem brutálně nadšený, jak ti lidi fungovali, že ta atmosféra je tam úplně jiná, jo? že ti lidi jsou tam nastavení na to, že se budou bavit a celkově ta atmosféra toho, toho eventu je prostě naprosto odlišná než od těch. Oktagonu, nebo tak možná to může potvrdit, že ta atmosféra je prostě mm -hmm. jiná a taková, že člověk má víc, je víc uvolněnější, chce se víc smát mm -hmm. a podobně. Jako. Takže je to je tak víc taková kulturní akce? Možná bychom se na tom třeba jako shodli, že to je obecně, že to není takový čistý. jako... Já když, protože každá akce se musí nahlásit na městě, na té dané městské části, a já když píšu hlášení o, nebo nahlašu naše akce, tak tam píšu sportovně kulturní event. Je to tak, není to jenom mm -hmm. čistě o tom sportu, samozřejmě, ten tam hraje. Důležitou roli, já si troufám říct, pořád tu podstatnou. prostě Přece jenom na konci jsou v tekleci a dobojovat, a ty největší emoce vyplývají z toho zápasu, mm -hmm. z toho, co se děje v tom sportu. Ale ta kultura, ta show, ta zábava tam je také velmi důležitá, a proto tam ti diváci chodí. Nechodí tam koukat na, na ty nejlepší možné výkony sportovní, chodí tam koukat na vyhrocené souboje, na, na divoké přestřelky a taky za to zábavou, za tou hudbou, za tou show, ta letka, co tam teď byla. – To nesmyslně povedený. – Perfektní. Já jsem nevěděl, co se chystá, to ty, mimo mě. – Vždycky před náma vlastně tajíte, a já jsem vždycky překvapený, co jako ten další galadický tam vyleze. – Já jsem přijel na halu v pátek, Kdy ta letka už byla vlastně jako funkční a už, už tam byla ta grafika, ten víták a já jsem koukal na to. To, s to bylo neskutečný. – Fakt Faktní. super. Jak to bylo fakt já, no. bylo skvělý, jo. Bylo mm. skvělý. Takže to, to si myslím, že diváky taky baví zajímá, co nového přineseme, co tam bude zase zvláštního jiného, převratného třeba, takže proto tam tak rádi chodí opakovaně a tak moc se baví. Mm. Takže možná. Vlastně tím, jak jsi to teďka popsal sportovně kulturní, je, je to možná ten důvod, proč je to tak silný, ta energie, že to je vlastně směsice všeho, že to je ten sport, je to nějaký kousek tý show, jsou to nějaký prostě hroty mezi těma lidma mm -hmm. a nakonec právě ty emoce konkrétně z té klece. Tak možná to je ten důvod, proč jsou z toho tak silné emoce, protože já to vždycky, já jsem z haly vždycky tak jako energicky hrozně, zároveň nabité, zároveň trošku jako by vysátej, ale je to prostě něco, je to fakt jako mocný něco. Ně, jako nezažil jsem to vlastně nikde jinde, tak jestli je to ale tím po mixem právě mm. toho všeho. Podle mě to je i tím, že vlastně. Co, co, prodává, jsou příběhy. Vždycky to, jak měl Octagon, on prodával příběhy, ale tím, jak teďka je to takový trošku upozaděný, ale nejsou tam tolik nějaký extrémně výrazný tváře, jako třeba ten Carlos, ale tady na tom kleši to sledují lidi a znají příběh každého toho zápasu, mm -hmm, znají to každého člověka, ho na tom, viděli spoustu TikToků hmm. a všeho. Tak uh, ty se s tím člověkem zžiješ a proto to pak, jsou, uh, pak jako máš všechny kteří fandí buď jednomu nebo druhému, protože oni se naladili na ten příběh, věří tomu a vlastně s tím se stotožní s tím zápasem a díky tomu je to baví víc od a Od toho jsou právě ty bifory, tiskovky, kdo z koho, to jsou prostě hodiny, desítky, stovky hodin práce, že jo? Dát divákům právě ten příběh nějaký, dát jim důvod se na ten zápas těšit mm -hmm. a důvod třeba někomu fandit nebo někoho hejtit. To už záleží, kdo si co, jak vybuduje. Ale důležitá věc je taky, a zdá se mi, že o tom mluvil asi Mikýř po první nebo druhém gala večeru našem, kdy to obsáhle nějak jako rozebíral, a hraje tam aspekt a roli taky to, že tím, že ti bojovníci nejsou profíci, tak ti lidi se v nich víc vidí, víc se s nimi stotožní. Oni vidí, že prostě v té kleci stojí někdo, kdo předvede jen o něco málo lepší výkon, než, ten, než, hmm? ten, než já prostě ten dívák na, na, na té, v, té, na, v té hale, že na té tribuně. A ti diváci mají k nim blíž, prostě dokážou víc ocenit třeba ten jejich výkon, ale víc ho třeba i skritizovat, protože prostě když vidíš Vémolu nebo vidíš kozmu, tak to jsou výkony sportovní, na které prostě 99% lidí v životě nikdy nedosáhne. Ale v klesi prostě to jsou výkony blízké potenciálním výkonům těch diváků, takže to, to propojení je blížší a mají k těm bojovníkům prostě blížší lidi. Takže možná i to je jeden z těch důvodů, proč třeba ty, ty akce jsou třeba mnohonásobně úspěšnější, než když si spojenu třeba na ty amatérské, jako je třeba I AM Fighter, který právě třeba měl tenkrát týden po našem vlastně gala večeru a ta hala nebyla ani z půlky třeba vyprodaná. Víš, že jakože co, co, tam třeba jim jako nefunguje podle vás tady těm organizacím, že je, je to čistě, protože tam není kolem toho tolik show a tolik těch příběhů, na který se lidi třeba nemůžou namotat? Nebo... Příběhy, to je furt je Jednoznačně jako nejsou tam nejdobrý marketing, nejsou dobře zpracovaný, a nejsou tam jako buď zajímaví lidi, anebo nejsou zajímaví prodaní, daní. Jo, tak třeba v kleši. za mě teda. Je to tak, je to tak, ono, já když se na tu kartu podívám, třeba na Iron Fighter, tak já tam málo kdy někoho znám. Já věřím, že to jsou skvělí sportovci, kluci, kteří makají a, a nakonec doručí dobré výkony, ale nemám potřebu je vidět, jakoby mm -hmm. nezajímají mě, protože jsem o nich v životě neslyšel, nemám žádný příběh, nic s nima spojeného, takže nemám potřebu vidět je zápasit. Uh -huh. Uh -huh. Já na to hnedka navážu, já ti Vili, musím se na ten mikrofon ještě. Já se mě to mě tady jo, jo, Já se, já se tady musím. Ty se jo? Tačí, A Dej mi to takhle před nos. Já to trochu spadne. <laughs> jo. <clears throat> přátelé, klasický technický trable. To se děje. Uh, mně vždycky, vždycky právě třeba u M Fighteru, tam byl jeden zápasník, myslím, že Matěj Valoušek, Vili, ty ho možná bude znát. Mm, no, znám ho a, jako tak nějak od vidění. Jo, jo, a ten dokonce právě teďka mi přijde, že rozjel nějaký jako taky TikTok a Instagram a takhle a on je jako velmi dobrý zápasník, jako vyhrál tu pyramidu, co M Fighter dělal a takhle a ten se právě začal trošku poslední dobu jako snažit o to, kolem sebe dělat trošku nějakou jakoby show a takhle. A myslím si, že možná teoreticky může Clash právě tady to mít jako, že to může být vlastně důsledek toho, že třeba ty zápasníci se fakt začnou jako snažit trošku tu show jakože dělat. Takže myslíte, myslíte že jako i v těch klasických jakoby, organizacích mimo kleš, myslíte, že ta show, že k tomu opravdu jako patří, k tomu sportu jako MMA, že tam prostě musí být nějaký ten trash talk, že, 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 to tam fakt jako patří jako z, větší části třeba tohle to? Já budu citovat Johna Kavanaha, který říkal, hele, svým zápasníkům říká, že pokud chceš zápasit, máš miluješ ten sport, zůstaň v amatérech. Pokud chceš uh, být profesionál, budeš showman, budeš dělat show. O tom to je, profi sport je o show, nebo prof MMA o show, hmm. takže já to vidím úplně stejně jako on. A já bych citoval uh, trénéra Jirky Procházky, Karajovanová, Ivanova, který řekl, že pokud nechceš být showman nebo prostě dělat business jako v UFC, tak je pro tebe právě cesta amatérská. Není to olympiáda, to UFC prostě. Tam nejde jenom, Jasný, jenom o ten sport jo, prostě. Jo. Jasně, na konci zase jo, ale ta cesta, ten kontext je širší prostě. A UFC prostě není olympiáda. UFC doručuje velké příběhy a velké emoce. A jasně, ne každý dělá trash talk, ne každý musí být hlubý, blázen, hrubý, blázen jako je. dělat, hmm. prostě vyrval, ale ta šance, že budeš hvězdou, je, je pak mnohem menší. Hmm. A když jste to mě, vlastně vymýšleli tady ten koncept toho, toho Clash of the Stars, jaká byla ta jedna z původních jako myšlenek? Bylo to jako, pojďme udělat trošku právě tu, ten, tu, tu kulturu, tu show a spojíme to se sportem, nebo pojďme udělat jakoby sportovní událost, založenou na lidech z internetu a ta show z toho nějak jako sama vyplynula. Jestli to pokládám správně, tu otázku. Já si myslím, že to ne, ani nemohlo, ani nebylo jinak myšleno, než že se to musí spojit prostě. Ten, ten show business, ten entertainment a ten sport. Samotný, samotná show bez toho sportu by nefungovala. Ten sport s těmi bojovníky by taky, taky nefungoval, takže tam ta symbioza a to spojení bylo logické, samozřejmé, a, a nešlo, nešlo jinak. Plus jsme viděli, že právě v Česku, v Československu, nic takového moc není. Prostě ten, v oktagonu ty zápasy nebo ty, ty, to promo je málo kdy takové hodně emotivní a jsou tam emoce. Ti příběhů je tam teďka, myslím si, méně trošku, než bylo v minulosti. Je to způsobeno tím, Dle mého, že je tam hodně cizinců, nebo více cizinců, mm -hmm. ke kterým ještě ti diváci nemají vztah a nemají důvod třeba jim tolik fandit. Takže takže jsme tady vrátili to, co se dělo, třeba když tady byl zápas století, to byly velké emoce, a to se lidi velmi těšili. Když tady byl Gábor, že jo, tak to byly taky velké emoce. David Kozma, já jsem trošku, mám zkreslené vidění v tom, protože to je můj blízký kamarád a hrozně to prožíváme, ty zápasy, jo. Ale on nedělá trash talk, že? Jo. On je prostě naopak takový ten. Velmi kladně vnímaný člověk, taťka rodiny, lidi mu fandí, protože ho mají rádi mm -hmm. jako člověka. A taky ty emoce vzbuzuje. Ale těch moc mě nikdo další takový nenapadá, který by fakt přitahoval velké, velké masy lidí a velkou pozornost směrem k Oktagonu. velmi to spadlo asi ten mikrofon. Nevadí možná, zkus mít hlavu směrem dolů, když no, bude, čme, asi to je fakt moc takhle, Ne, spíš, spíš jako jenom směrově a, a to by mělo by to být v pohodě. Já si dám okay, no, trochu no, by Já podle mě, jak říkáš, no, tak on pořád přijde obrovskou pozornost. Byl jsem svědkem ve Frankfurtu, kde fakt jako ti Němci fungují extrémním způsobem, jako ta, ta hala buráci jako ještě víc než asi na tom kleši, že ti Němci mají prostě jenom mm -hmm. jsou takový víc energičtí. A podle mě upadá možná trošku zájem teda těch, těch, lidí, co si jako obecná veřejnost myslí, protože um, už nejsou soustřední na ten jeden trh. Už jdou teďka do, do Německa, do, do Anglie, jo, jsou, jsou, prostě na více trzích a proto nemůžou fokusovat tolik energie na to Česko. Zároveň ta organizace jde pomaličku uh, do světa, takže možná proto jako mají lidi pocit teďka, že jako clash v podstatě těma číslama přejiždí ten oktagon. No. My, myslíte, že takovýhle tak ve, veřejný mínění vlastně takový je? Já jsem možná taky viděl podobný třeba i komentáře na internetu a takhle, ale myslíte, že to tak fakt skutečně jako je, že ta, že ta pozornost Nebudeme se bavit o tom, jako v jakém formátu ta pozornost je, ale jestli teoreticky se to číslama může jako blížit, ať už nějakýma článkama, reportážema a tak dále, protože je tady spoustu právě kanálů, jako seš ty, jako je MMA Shorties, MMA bez masky a tak dále, a tam prostě skoro vlastně oktagon, kdyby není vidět poslední dobu, protože to zaplavujou. Nebo z, z mého pohledu. Jako jak dý, no, samozřejmě, my děláme tři gala večery, nebo letos, a oni byli tři, Příští rok chceme zrychlit a udělat čtyři, takže tam ty výkyvy prostě v těch trendech a v tom Google prostě jsou takové jakoby nárazové. Zatímco Octagon dělá pravidelněji ty gala večery, má jich víc a ten zájem o něho je takový stabilnější prostě v čase. Takže a plus ten zájem nebo ta pozornost se líší v tom, kdo tu pozornost dává. Jako ta, ty cílovky se kryjou částečně, mm -hmm. ale jsou, myslím si, většinově jiné. Takže Takže to je taky důležité, důležité zmínit, no, že, že to, že, nakle, že teď hodně světel nasměrovaných a hodně pozornosti je spojené s tím, že zasahujeme možná širší prostě spektrum lidí a jsme prostě startupem, jsme prostě ještě relativně mladým, mladým projektem a vždycky to, co je nové, tak je takové svěžejší a mluví se o tom více. Uhum, uhum. Já když se ještě tome vrátím k vlastně úplně na začátek, tak ty si v pár rozhovorech, myslím, jsme, že, jsme že jsme to i včera s Willem, že si vlastně říkal, že s těma, s těma zápasníkama nebo s influencerama obecně je občas víme s některýma fakt jako těžká, složitá domluva. Jestli je to něco, co jste, když v začátku jste si říkali, jak s ním vlastně budete jednat, jestli je, jestli je to něco, na co jste se jako by už připravovali tehdy, ale bude to asi těžší, prostě někdo je nějaký, jo, s jakým je třeba těžší se spojit, hmm, jestli na něco kapu. takového se dá vlastně jako připravit a jestli ta myšlenka tam fakt proběhla, protože mě přijde, protože se známe, jsme vlastně přátelé, takže spoustu věcí jako z backgroundu vím, ale tohle konkrétně by mě zajímalo, jestli Jestli, protože mně přijde spoustu věcí fakt jako promyšlených, že vlastně nakonec z něčeho vždycky vyplyne, ty vole, to muselo být už promyšlený v začátku, tak mm -hmm. jestli třeba konkrétně tohle, jestli jste byli smířeni s tím, že s někým fakt ta domluva bude, že se může, víš, jako že takový ty, takový, ty, probabilities, že hele, je možný, že tenhle ten nebude chtít dorazit na zápas, je možný, že Chápu. bude dělat problémy a takhle. Jo. Když vznikl projekt nebo myšlenka, potom se založila firma a byly ty první týdny a měsíce prostě fungování nás čtyřech majitelů, tak uh, jsme na tím nepřemýšleli. Potom, když jsem se dostal do fáze, že už jsme začali obvolávat a nabízet lidem zápasy, tak uh, pořád to ještě nebyl ten moment, kdy, kdy jsem měl nějaké pochybnosti o zodpovědnosti nebo spolehlivosti těch lidí. Pokud tam míříš, ale asi taky mm -hmm. částečně. Jo. Ale když jsem potom oslovil Kubuíru a seznámili jsme se a potkali jsme se poprvé, a měli jsme nějaká úvodní jednání, a on už v tom světě influencerů nějakou dobu fungoval. A, a to je vlastně důvod, proč jsme ho vzali že, do kleše, aby nám ty kontakty hledal a pomáhal nám ty zápasy domlouvat. Tak on nás upozornil na to, mm -hmm. že to nebude jednoduché, že ten svět influencerů je zvláštní prostě, že ti lidi kolikrát nefungují podle pravidel, jako zbytek vesmíru. <laughs> A, a měl pravdu, jako těch situací různých, z mého úhlu pohledu nepochopitelných, bylo spoustu. Ne každý je zodpovědný, ne každý to bere prostě e, poctivě. Je třeba s nimi často jednat jako s dětmi, až připomínat jim do kolečka, co mají dělat. I když to mají všechno sepsané, tak jim to stejně napsat ještě jednou a připomenout a poradit a pohladit, že to bylo super, že to zvládli. Ale tak, takový je svět, taková je práce s lidma. A já pracuji se stovkama lidí, prostě mám mm -hmm. kolem sebe stovky různých kontaktů. Takže jsem na to zvyklý a jako už to nějak neprožívám. Prostě to tak je. Mm -hmm. I k tomu bych jenom doplnil otázku. Uh, jestli. Jste počítali s tím, že bude potřeba se vyrovnat, nebo ono tak je asi vždycky, když člověk chce udělat něco jakoby novýho obecně, na co lidi nejsou zvyklí, ale jestli jste si právě říkali, jako, jak to vlastně ta, to publikum jako bude snášet, jestli jste si řekli, hele, zkusíme jeden gala a uvidíme, co pak, nebo jestli ten plán a ta vize byla fakt jako jasná, jestli zatím byl takový ten, ten, ten dračí prostě mindset, hele, prostě to tady prokopneme, ať, to bude, ať bude reakce vlastně jakákoliv, hmm. prostě protlačíme to takovouhle akci událost tady, tak jaký zatím byl ten, ten původní mindset. Když děláš nějaký biznis, tak bys měl koukat pár kroků dopředu, mít nějaké vize střednědobé, dlouhodobé a brát potaz to, že situace se v čase mění a názory lidí se v čase mění. A čekali jsme, že ten úvod prostě může být. Trošku náročnější, že lidi to nebudou chápat hned, nebudou tomu fandit hned, budou to odsuzovat, posmívat se, bylo tomu tak. Ale na druhou stranu i, ten, i ta pozitivní strana, nebo ten pozitivní feedback byl mnohem větší, než jsme čekali už před prvním večerem, po první tiskovce, takhle. Mhm. Takže jsme cítili ten náboj těch lidí, cítili jsme tu energii od nich a na, pohánilo nás to dál. První se povedl, uh, my jsme věděli, že i kdyby byl mínusový, což nakonec nebyl. A i jsme trošku čekali, že se to třeba nezaplatí, že, že ten prodej nebude takový, mm -hmm. aby aby se to pokrylo. Nakonec se to pokrylo, ale byli jsme připraveni i v případě minusové akce pokračovat dál a zlomit ten trend prostě toho přemýšlení lidí. A to se nám povedlo a myslím si, že většinově teďka lidí přesně ví, co od kleše čekat. A, a, a baví, baví, baví prostě kleš a, a těší se na každý galaveček, na každou tiskovku, na všechno, co je s klešem spojené. Tak se lidi velmi těší a ta fanbase prostě dál roste a, mm -hmm. a rozvíjí se. Vylity z pozice taky jsi byl vlastně účastník jedný takový mini jako reality show vlastně v rámci za, zápasení, tak když Clash tehdy vznikal, tak třeba jaký byl tvůj pohled a jestli třeba jako většina fighterů, třeba který právě měli ten původní názor jako hele zbytečně moc se hází světlo na lidi, který by v úzovkách ho neměli dostat, ale o tom můžeme polemizovat, kdo by měl a neměl ho dostat, tak jak jsi to viděl třeba ty z ro, v roli toho, protože taky jsi mladý, zápas, zápasník, ambiciozní, tak jak jsi to tehdy viděl ty? Úplně na začátku přímě, mm? A z vlastně tehdy, myslím, že René mi ukazoval, že mu přišel e-mail, nějaká nabídka na zápas. René. René Dank. Je to možné, je to René. možné, to už bylo to hodně prostě. No, a, a vy říká, to jako, máš Tomáš Lesy, že toho znáš, že jo, jsi byl v takové výzvě, říkám jo. Jako upřímně jsem si říkal, co, co to, bude, uh, nevěřil jsem tomu moc. Fakt jako na rovinu nevěřil jsem tomu, že to bude jako fungovat tak, jak to funguje dneska. A skrz to, jak máš, jsi trošku jako nakažený tím prostředím fighterským, jak každý to odsuzoval, každý říkal, že to je, co, to je za, za, co, co to, jako, za lidi, tam budou chodit do klece, co nám to tady jako ničeji, ten náš sport. A vlastně, když pak se přestaneš jako s tím a řekneš si, že tohle je show a třeba jako, a víš to, není to jako sportovní úplně event, což jako podle mě zač začíná se překlápět, teďka už tam jsou jako kvalitní zápasníci, tak, teď už je to trošku jinak, ale z začátku jsem na to měl jako negativní názor na rovinu. Mm -hmm. Ale ten se v čase předpokládám vlastně změnil až do té fáze, kde je teď, nikdy... Ale no, změnil se, jak jsem přišel povrát ten gala večer. <laughs> <laughs> A tam jsi šel pracovně nebo jako... Pracovně, pracovně Na tu, na tu, na tu už. Na tu jo. Jo, jako. jo. jo. Tam, tam, jsme šli dozadu, byly tam nějaké komplikace, ale jako jak jsem to viděl, říkám, ty vole, jako že ti lidi, ti lidi v těch komentářích oni jsou skuteční, oni tady fakt jsou, oni tady fakt fungují. <laughs> jako, že to takže... není jenom číslo na, na YouTube prostě. Přesně, já jsem, já jsem vlastně v Outdoor zápasil, taky v tom my fighteru mm -hmm. a bylo tam, já nevím, třeba 1500 lidí, možná 2000 a tady to bylo vyprodané, všichni, všichni tam řvali, takže jak jsem to dělal na život, tak si říkám, OK jako už to tady má své místo a už se to musí začít brát, že to tady fakt jako je. Mm -hmm. Mně se to mi líbilo, když se ještě vrátím k tomu, jak ty si říkal, že, že teda ani první gala vlastně nebyl mínusový, to znamená, že ta křivka jde postupně fakt jako nahoru, že, že i, i, ty výdělky z těch akcí, že to vlastně biznisově jako fakt funguje, jako když vezmeme firmu jako Clash of the Stars, ano. takže to biznisově opravdu funguje tím stylem, že to zase jako exponenciálně vlastně roste. Exponenciálně nevím, to bych se musel podívat, myslím si, že ne, že exponenciálně to není, ale roste to stále, pořád, každý gala večer jde postupně nahoru a ano, i biznisově to funguje velmi dobře. Mm -hmm. Jak, když, když třeba srovnáš teďka náklady šestého gala večera s nákladama toho prvního, mm -hmm. je, je, je to obrovské jako rozdíl, logicky násobný. Uh, Nevím, musel bych se podívat, asi nepamatuju ty čísla, ale uh, odhadem třeba pětkrát, x 6 x 7 tolik. No a to přitom už i ta první už musela být docela nákladná, vzhledem k tomu, že se musí zaplatit zápasníci, kterých je dohromady 20 prostě. A... Roste všechno, rostou náklady na zápasníky, rostou náklady na produkci, rostou náklady na průběžné náklady během roku, prostě na, mm -hmm. na, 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 na ty týmy různé. Takže jo, roste to, ale roste samozřejmě to... Mm, Udržitelným tempem. Jasně, jasný, jasný. Byla tam i myšlenka z začátku toho, protože velkou inspirací se netajíte, že byl FAME, Polské, vlastně polská organizace, kde myslím, že Tiberi už mi říkal, že lidi začali časem být trošku nespokojení v tom, že ty zápasníci, ty influencery začali být celkem schopní sportovci a že tam vlastně začalo ubejvat takového toho. Toho čistého amatérismu a začalo to být jakoby docela dobrý, ano. tak jak třeba kleš koukáte na tohle, protože některý lidi už budou mít tady třetí, čtvrtý zápas mm -hmm. a už to nějakou kvalitu nabírá, to jsme řešili v podcastu teďka z vlastně, že se to jednoho dne stejně dostane na nějakou jako minimálně. Možná jako poloprofesionální úroveň některých z těch zápasníků, mm -hmm. tak je, je to správně, nebo by bylo lepší, kdyby se to vlastně jako uh, skill, těma skills jako moc neposouvalo a zůstalo to spíš jako. Ne, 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 je to lepší určitě a byl to záměr. V tom Polsku to tak mohlo být, ale, ale nemyslím si, že to byl nějaký velký, nějaká velká nevola ze strany jako diváku nebo nějaká velká odezva. Uh, ono ty zápasy nebo ten Galavač je postavený různě, jsou tam vždycky uh, zápasy, které slibují nebo od kterých si slibujeme prostě kvalitní zápas a jsou tam zápasy, od kterých si slibujeme spíš tu show, spíš vtipné momenty a, a nějaké zajímavé situace. Takže ten mix tam bude vždycky takový. Ti zápasníci opakovaně, jak si řekl, bojují a zlepšují se v čase a dokonalují své dovednosti, ale pořád tam nabíráme nové, nové bojovníky. Teďka se mi zdá ta šestka, ten poslední gala večer, že tam byla víc než polovina lidí, byli noví, nově příchozí. Takže, takže ti samozřejmě tu úroveň ještě nemají takovou a budou ji teprve zvedat. Ale ne, za mě je to dobře, jedině, že se zlepšují, že ti lidi u toho sportu zůstávají, motivují spoustu jiných lidí a ukazují, že se dá prostě naučit něco i za ten měsíc, za dva měsíce, když když tvůj soupeř netrénuje vůbec a ty tomu dáš měsíc, tak si prostě jinde. Hmm. Věříš si v hlavě jinak, si aspoň trošku obitý, už máš nějaký sparring za sebou, dostal si ránu a v tom zápase se to projeví. Jako nezaručí ti do výhru nikdy, můžeš do zápasu jít v té nejlepší možné formě a přesto můžeš prohrát, tak se dostalo je. To se, já když jsem šel do zápasu v nejlepší formě životní, tak jsem nejrychlejší životě taky prohrál nakonec. A mm -hmm. naopak v, těch nej, nej z té špatné formě jsem kolika vyhrával nebo měl dlouhé zápasy náročné. Myslíš to je to prostě... Teďka. Ano, ten poslední zápas. Já jsem, šel, já jsem šel po prohře s Mavarem, namotivovaný, chtěl jsem si dojít do pro odvetu, dal jsem té přípravě fakt 100%, byl jsem skvěle připravený, i fyzicky, i, i, i mentálně nastavený. Ale tím, jak jsem mi soupeř, nebo změnil jsem mi soupeř týden do zápasu, během toho týdne jsem přijal čtyři různé výzvy, jakože jsem přijal ty nabídky Londry, neřešil jsem vůbec soupeře, věřil jsem sobě prostě. A do toho zápasu jsem šel s ním, že ho tam prostě rozstřílím, rozstřískám. Ale byl dobrý tam saté, prostě na té zemi byl šikovný. Tam byla chyba už, na, když mi tam zhodil u té klece a tak já celkem lacně jsem se nechal prostě hodit na zem. A jakmile jsem ji doslal dozad, tak už byl dobrý prostě, byl, byl, mm -hmm. byl Jsme podle mě jedni, dva Češi na téhle scéně, kteří byli ukončeni na tu techniku. Ty taky? Já jsem byl taky ukončený, jo. Na soulev stretch? Jo, yeah, soul -left Ty, left vole, stretch. Ty vole, to je šílená. Počkej prostě moment, to detailně prosím pro diváky tady tu techniku. Můžeme to ukázat nebo? <laughs> <laughs> ne, radši ne. Jak to vypadá? <laughs> Máš prostě soupeře v zádech, mm -hmm. běžně se tě snaží třeba uškrtit. Ale když stáváš blbě, Zále, no. tak ho ti vytáhne tu, svou tu tvoji nohu a vlastně přes, takhle, takhle přes tebe, takhle ti takhle špůl, vlastně Jo. A je, jo? Takže ti trhá hemstrach. Vy si to padlo snad dvakrát nebo třikrát. A... a... V Čechách jenom dvakrát. A mám, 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 vás tady zrovna. Cí, vole, tak to, je, to, to, to se nevedělá, tak to je mazec. No. Já, mě na, mě tu, mě, mě na tu, tu páku na mě v životě nikdo neskusil, až do toho zápasu. Přesně, prostě. přesně. Taky, taky, no. Ale, ale když jsem ho měl v těch zádech, on mě tam se snaží škrtit, já jsem mu to bránil, byl jsem v klidu, věděl jsem, že nesmím jako panikařit, tak, tak pak jsem stával, tak prostě blbě, měl jsem tu jednu nohu moc vepředu, mm -hmm. a on se pro ní natáhnul a já už jsem v tu chvíli věděl, co se, mm -hmm. se chystá, ale už jsem ji nedokázal vytáhnout. Mm -hmm. A, a je to a, jeden na YouTube, o, o, tady ten zápas? Je, samozřejmě. Je, možná je, no to je asi OKTAGON 36 nebo? Uh -huh. nebo asi míň, míň spíš. 17, 17. To byl první, první gala večer Rize MMA už v tom covidu. Když to padlo, uh -huh. vlastně když byl lockdown, uh -huh. tak byly undergroundy. To jsem přijel do Prahy právě na zápas s Mavarem. Uh -huh. Prázdná Praha, prostě uh -huh. nikde nikdo. Celý Václavák prázdně já jsem koukal tam, tam nikde nikdo. To bylo taky zajímavé. No a potom začaly ty gále večery v té bublině takové, že jsme museli předložit test, no, test jo. jít na hotel a od té doby jsme nemohli upustit hotel. Hmm. Ty to už je to vlastně taky že od dva roky od, od té doby, že to hrozně letí. No už teď. dokonce i tři. Možná, možná. tři, no. no, no to 20. Uh -huh. Vili, když tě tady mám, tak když by si teďka, protože se pohybuješ na těch I AM Fighterech a na těch, na těch klasických turnajích, tak kdyby teďka si měl vlastně možnost se stejným soupeřem teoreticky zápasit v I AM Fighteru anebo v Clash of the Stars. Jaká by byla ta vlastně volba, jak by si nad tím přemýšlel a proč? Jestli vlastně už kleše v té pozici, že si říkáš, že hele, vlastně pro mě jako pro zápasníka do budoucna je stejně lepší mít tu větší pozornost a vlastně to publikum stejně taky ten sport vlastně zajímá. Takže srovnáváme, teďka I'm Fighter a Clash of the Stars. Vlastně srovnáváme jakoukoliv podobnou organizaci, jako je I'm Fighter, třeba která se snaží právě poslat do světa a nebo do oktagonu třeba a tak dále, jako by zápasníky, okay, který... Ok, takže Všechno kromě oktagonu v Čechách. Jo, jo, dejme tomu. Třeba, například. Jo, jo. Nebo i a... vlastně do oktagonu, to je jedno. Jakože když, dobře, oktagon berme, že to je no. fakt jako top, top, tak ale víceméně, když to máme tady ty, tyhle ty menší organizace. Vždy, tak uh, asi bych šel radši do kleše. Já je, vím, je to sympatický. Je to, a <laughs> že to... že tady to máš teďka, není? <laughs> ne, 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 fakt jako, já, když vyjmenuji ty organizace RFA, mi jako nějak extra nic neříká, protože vždycky jako organizace začne tím, že vlastně nastoupí na oktagon a začne hejtit oktagon, tak už jako prohrála ten boj. No, přijdeš na, na, na to, začneš si padat do té nejlepší organizace a myslíš si, jako, že jdu udělá fame, tak to úplně ne. Takže já si myslím, že RFA má jako špatný jméno i mezi zápasníkama, myslím si to teda. Mm -hmm. uh, I Fighter, ten teďka, nevím, no, není moc vidět, není. Ty kluky znám, že jo, Lukas nám má dokonce kancelář a tak. Kluci se to snaží dělat, ale prostě podle mě nedělají to tak dobře, jak by mohli to dělat. Takže kdo to dělá nejlíp z těchto organizací je rozhodně Clash a vlastně už teďka nevidím důvod, proč, proč ne. Jo? že určitě z těch organizací bych, určitě bych si vybral Clash. Že mně přijde, že třeba u tady těch organizací je škoda. A teďka to třeba M Fighter podle mě začal teprve dělat taky, že tam seděl tam píno, měl tam jakoby stůl a měli tam jakoby rozhovor, vlastně takový by vlastně before the clash, mm -hmm. že to se předtím jako nedělalo. A vlastně Vlastně jediný, kdo to dělal, byl Octagon, tady ty věci, ale ne v tom podobném formátu jako, jako Clash, ten Before je trošku zase něco jiného. Tak myslíte, že to je, že Clash je inspirací i pro tyhle ty organizace? Určitě. Jestli třeba tome i ty můžeš mít nějaký feedback, když se s těmi lidmi třeba vydáš, třeba se s nimi někde potkáš? Určitě jsme inspirací. My samozřejmě musíš koukat, koukat kolem kou kou sebe a brát si inspiraci a učit se prostě od šikovných lidí. A věřím tomu, že i my můžeme být inspirací někomu. Protože prostě ten zápas nebo ten večer se sám neprodá to musí se tomu věnovat, musíš těm divákům dát něco, dát jim důvod se na to těšit prostě. A to, že uděláš nějaký plakát a, a napíšeš datum gala večera, neznamená, že tam lidi přijdou. Část jo, část samozřejmě rodiny, kamarádi tě bojovníků přijdou, ale aby si oslovil tisíce lidí, tak musíš makat, musíš prostě dávat content, musíš dávat emoce a příběhy a to se teď asi budou ostatní promoteři taky snažit dělat. A to je podle mě mm -hmm. vlastnost, víš, to je inspirace, Jsi dneska inspirovaný včerejším podcastem třeba. A, a, obecně jako to, je, lidskost. No. Vidíš něco, co funguje, začneš to kopírovat. I my jsme mm. jako první začali dělat reportáž, začali jsme dělat rozhovory, takový jako OG na, na té scéně. A teďka vidíš na klešek, tam chodí každý. No, druhý, to je pravda. Jako myslím si, že vy jste taky rozdali mnoho jako do tohohle toho, jako že, že, tam se vlastně jsou, a dělají to úplně stejně vlastně ty lidi. Že jo? Takže... To je, koukneš se a je to jedna ku jedné. Jako. Jo jsem zírají, kolik příště vyjde jako popokců, ale zase, my jsme, my jsme number one. Takže... ale ne, jako to, a to, jako to je správný, jako inspirace vlastně nevadí, když to neobšleháváš ty věci jedna jedna, tak je pro mě naprosto v pořádku, protože tím, že to někdo vlastně se o tebe inspiruje, tak se jako snaží vlastně vyrovnat toto a tebe to vlastně žene aspoň jako dál, že musí být furt o krok, že napřed. Což si myslím, že se Clash jako taky snaží a uvědomuje a proto, proto po každý prostě je, je o level dál a já se vždycky nestačím divit, jako kam. Vlastně říkáme si to možná i, že spolu mimo, jako kamery a jako jako, jako, kamarádi si říkáme, kam, kam kde, kde, to vlastně má jako strop, jestli to vůbec nějaký strop má podle vás, jakože, podle tebe, Will, jestli jako, jak, jak to vidíte, jestli v rámci té show, protože víme, že v wrestling v Americe funguje desítky let taky, tak, pardon, tak jestli je tohleto, jestli to má nějaký strop a případně jaký? Um, já, já, jsem zvědavý právě, jaký to má celkem strop, jo, protože uh, podle mě no, spousta lidí má ten názor, že jednoho dne lidi ten bizar přestane zajímat, ale já si myslím, že v té době, až, ten, až to tak bude, nebo jestli to tak bude, tak už Clash bude mít fakt jako kvalitní zápasníky. Jo, když budeš mít 20. 20. Kleš, mm. tak to už prostě budou vyzrálí zápasníci. Já nevím, Datel ten už tam bude mít třeba 15 zápasů. Jo. a <laughs> Benda to... <25. laughs> přesně, ten má tři za jeden večer. Takže taky jsem zvědavý, jaký to bude mít strop, ale myslím si, že o Arena je jako úplně naprosto reálná jako v České republice. A vlastně to je strop. V České republice, co může dosáhnout, asi ne. Mm. Nic víc jako větší arena tady není. Takže v rámci vlastně... toho eventu určitě. Teď jsem myslel spíš ty brikule kolem. No jasně, jako dokud, jo, prostě budou, dokud budou mít lidi zájem u nás zápasit a budou to zajímaví lidi, tak si myslím, že by to lidi mělo bavit. No, jako, nemyslím si, že za rok, za dva, za pět se změní tak moc mentalita lidí, že najednou budou všichni prostě, že přestane lidi bavit. Show prostě ten hmm. bizar, ty zajímavé situace, ono je to, je to vtipné prostě. Mě to, já kdybych nebyl uh, součástí Kleše, tak bych byl fanoušek Kleše. Já Mě to baví prostě ta práce, všechny hmm. nás to baví. – A to vlastně dává mega smysl podnikalský, dělej vlastně no, to, co bys… – Jo, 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 protože to je... pak, to dělá, pak, pak to děláš se srdíčkem, vyšledáš ti to srdíčko, záleží ti na tom a nevadí ti tu práci dělat. Jasně, jsou momenty, kdy prostě cítím stres, cítím nervy, cítím prostě napětí a, a není to příjemné. Ale těch momentů je málo. Většina je prostě pozitivních a užívám si pracovat s šikovnými lidmi, víš, co mám kolem sebe šikovné lidi, takže, takže to je všechno fajn. Mm -hmm. jak, jak moc bylo těžké tome postavit vlastně ten, ten tým kolem toho? Teďka nemyslím třeba nás, co děláme socky, ale vím, že ten background je obrovský, to si lidi ani nedokážu představit, když někdo by viděl produkci, která je vlastně mm -hmm. v hale a kolik lidí se musí jako sladit. Mm -hmm. Tak ten první třeba event, to byla Královka, tuším, že ten ten větší event, mm -hmm. tak. Byl tam ten největší stres? Byl to třeba největší moment toho stresu a toho nátlaku? E, to byly dva momenty. První dva gale večery. První, samozřejmě, před prvním gale večerem to byl prostě nikdo nevěděl, jestli se chytne, nechytne. Mm -hmm. Všechno jsme dělali poprvé. Všech, každou, jednu, každou jednu věc, každé jedné jednání, všechno plánování bylo poprvé. Bez jakýkoliv zkušenosti nebo téměř bez zkušenosti. Takže jsme byli nervózní, já jsem byl hodně nervózní, plus já jsem, já mám oproti ostatním majitelům u nás ve firmě, rozdíl v tom, že já tomu dávám obličej a dávám tomu i svůj kredit nějaký prostě a beru tu zodpovědnost na sebe, že jo. A takže jsem byl nervózní, ale povedlo se to. A potom druhý gala večer byl o dost už větší právě než ta jednička. I ta produkce byla větší, byli jsme v Praze, už jsme nebyli u nás doma. Hmm. Už jsem nespal doma, spal jsem na hotelu prostě a je to taky rozdíl. To udělá svoje, no. no udělal, udělal to svoje, už jsme neměli v hale 300 lidí pozvaných, ale na jedno dva a půl tisíce lidí, že, na Královce. A byla to pro mě velká věc, pro nás všechny to byla velká věc, plus ty produkce, ta produkce byla mnohem větší a těch lidí okolo bylo mnohem víc. A neměli jsme v té době ještě, vedoucího produkce. Přímo osobu, která je zodpovědná na to, za to spojovat právě kamery, světla, halu a starat se o ten chod na, na místě. A velkou část toho jsem dělal zase já. Mm -hmm. A tím plus ještě, jak jsem měl komunikovat s fightery a s tou halou, s městem, s policií a s těma všema skupinama, tak toho bylo opravdu hodně. To byl tenhle já jsem si zapnul opasek, tehdy, jak jsem mi půjčil a pásek. Půjčovat pásek. Já jsem přiběhl vlastně pět do... minut před studiem, před, pěmím, před začátkem vysílání jsem naběhl do, do šatny. Kluci, domáte jich do pásek? A, a do té doby jsem běhal po halách, a jsem prostě věci. Před halou dokonce jsem běhal. Obliknu si oblek a nemám pásek, že? Tak jsem mi dal pásek, udělali jsme tam díru, protože byl velký. Jen, no. bylo, jo. A tak jsem si utřel posledné čelo a šel jsem na, na, podium a moderoval jsem další tři hodiny prostě kleš. Takže to bylo hodně divoké, ale už si to tak všechno sedá, už ty skupiny se mezi sebou znají. Na Královce, teda na Outu Univerzu máme třetí kala takže i s Halou se známe, všechny ty skupiny ví, kde je prostě zásuvka, jak je to daleko a také drobnosti, které hrají roli pak na místě. Takže, takže už si to hezky sedlo, ale míříme dál, míříme do jiných hal, do nových hal, do kterých, ve kterých to bude premiéra, mm -hmm. v tom městě to bude mm -hmm. premiéra, takže opět velké výzvy a nové stresy, ale zase nové zážitky. Mm -hmm. Já teďka navážu Vili na tebe, uh, s těma videama, který vlastně produkuješ úplně v tempu ze všech akcí, což já osobně obtivu a nerozumím tomu. dostal jsi někdy nějaký jako feedback od někoho, když jsi třeba byl, lidi už vědí, že chodíš na, i na Clash a na všechny různé akce, tak jestli byl někdo, třeba z profi zápasníků, který řekl, hele, já se s tou bavit nechci, protože se třeba pohybuješ okolo kleše, protože víme, že ty pohledy jsou různý na tady ty věci, tak jestli jsi někdy dostal jako feedback, jako, jako hele, prostě ty seš ten typ, který dává kleši kredit, a já vlastně nemám zájem se s tebou spojit, jestli to někdy, někdy někdo řekl. Něco, něco v tomto smyslu. Ne, nic takového jsem nikdy neslyšel. Jediný, co tak my natáčíme teda každý pondělí novinky uh, a jsou tu zprávy vlastně ze světa MMA. Mm -hmm. A my jsme tam začali dávat teďka že, i, i Clash. A tak tam jsou nějaký komentáře, ať ty videa dáváme zvlášť, ať to nespojujeme prostě s profisportovcema sportovcema a podobně. Takže, ale já jsem se zeptal v tom videu, jako, jak to chtějí ti lidi, jestli je to lepší pro ně jako, dát bokem nebo, nebo to, takže na to mi odpovídali. Pak jsem se neptal, dal jsem to tam a tak odpovídali mi taky. <laughs> ale tím, jak se se všema znám strašně dlouhou dobu, já dělám bojový sporty už 11-12 let, tak jsem se nikdy nesetkal s tím, že někdo přišel ale ty si to komunikuješ. Nikdy jako jsem neviděl nic takového, takže, takže mm -hmm. odpověď zní ne. Mm -hmm. Mm -hmm. OK. Jak jsi říkal, tomu, že se chystá vlastně klaš do nových aren, tak já mám, protože takhle detailní info spolu nezdílíme, ale mám takovou teorii, že proč se vlastně Teďka nešlo jako do větší haly. Chápu, že je to jako stalo takhle, ale jestli zatím není ta myšlenka toho, že je lepší jakoby mít exkluzivní halu, která se fakt jako vyprodá za den, od, bude bublat vlastně jako by ten ten, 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 ten vlastně zájem a stane se to vlastně více exkluzivním, protože lidi, kteří se nedostanou do těch za sebou vlastně do té menší haly, protože víme, mm. že ten zájem je mnohonásobně větší než a 3,5 tisíce lidí. Myslím mm. si, že ta hala by šla vyprodat za den i jako třeba dvojnásobně větší. Tak jestli zatím je ta myšlenka toho, hele, děláme to vlastně takhle jako exkluzivní a pak až uděláme tu větší halu, že o to větší potenciál a větší šance je, že ji fakt jako vyprodáme, naplníme s přehledem. Jestli tam Aby. zatím je třeba taková myšlenka. ne, to vzniklo samo. vzniklo to tak, že my jsme jsme chtěli už letos jít třeba do Ostravy, do Velké haly, mm -hmm. ale nebyly tam pro nás volné termíny. Takže jsme brali termíny, prostě, které byly v o Univerzu. A jak říkáš, no, je to prostě, ten zájem o to je obrovský, vyprodává se to v během pár hodin. Takže teoreticky bychom to, toho, mohli prodat víc, ale, ale o to větší pak je ta touha těch, kteří tam mm -hmm. ještě nebyli, prostě se dostat, že? Takže taky vedlejší efekt. Vedlejší podně. efekt, jo. Jakože my naštěstí se nám daří i na každém fakapu nebo prostě každé věci, která nejde úplně podle plánu, tak z ní vytřískat prostě nějaké pozitivum, protože tak jako co, v Ostravě nám nedali termín, tak co, tak jako neuděláme mm. tak to je prostě menší, no bohužel, takže to zase není takový problém a pořád to stejně sleduje drtě a většina lidí u obrazovek skrze pay-per-view, takže, takže to není jako nějaký zádrhel nebo nějaký velký problém v rámci nějakého dlouhodobého fungování kleše Mm -hmm, mm -hmm. Teďka se řeší teoreticky, že by mohlo být jiný město než Praha. Právě, že myslím, že jsem od tebe někdo zase Brno, že by mohlo být teoreticky, mm -hmm. že by mohly být Pardubice. To by se pokud byly nějaký hokejový haly, které budou cca dvojnásobně větší než je teďka auto -univí. Ano, my se pohlížíme právě po hokejových halách okolo 7, 8, 9, 10 třeba tisíc diváků a je tam Hradec, je tam Pardubice, je tam Ostrava, Brno právě taky. Takže těch možností je spousty A, a... A určitě některé z nich vyjdou během příštího roku. Mm – -hmm. Vili, když vidíš takhle brutálně našlapanou atmosféru jakoby v hale, roste v tobě nějaká… Protože jsi poloprofi nebo profi zápasník. říkám to správně mm -hmm. teďka? J jaký je ten status aktuální? – Bojoval jsem dlouho měl statut amatéra, uh -huh. takže teďka jsem momentálně amatérský bojovník. Uh, – no. okay. Ty jsi nebyl je... zápas podle profipravidel nikdy? Uh, – Měl jsem vlastně to psané jako exibice. Mind Fighteru. Mm -hmm. A protože jsem chtěl zápasit na materské lize, kde řešili strašně dlouhou dobu, jakože že nemůžu mít žádný profi zápas, Jeho. tak jsme to řešili. Takže jsme řekli, jako, že to byla exibice a byla to exibice. A... Ale měli jste pětiminutová kola? Ne, ne, ne. ne. Aha, takže Já ten... jsem to měl jenom v K1 právě Aha, K1. K1. a potom v MMA jsem měl akorát zápas v tom mém fighteru a to bylo bez 3x3 minuty jo. s bambulkama, takže jako mm -hmm. to máte říct normálně. Mm -hmm. no, můj pohyb byl ten, jestli, když právě takhle nasáváš těch různých galavečelů, nejenom z kleše, tak jestli v tobě roste ta, ta zápasnická touha, si, jako, a jestli si říkáš, tady bych si to fakt dal jako taky, v taký hale, v takové atmosféře, před tolika lidma, jestli, jestli to tam roste? Ve mně to brutálně roste. Já jsem se právě ptal minule Tomáše, jestli jo. on říkal, že vůbec v tom rozhovoru ještě, ještě na tom minulém -hmm. gala večeru. Ale ve mně, když to vždycky vidím, i oktagony, i právě kleš, i cokoliv, tak to ve mně roste. Jenom mě mrzí, že já nemám tolik času na ten, na ten trénink, když děláš ty videa a tohle, mm -hmm. takže já potřebuji, aby se to pořádně zaběhlo a potom se můžu vrátit zpátky. Jako... Já teďka zápasím v amatérech, abych se vyzápasil a pořád chci tu cestu, kterou jsem si naplánoval. Akorát teďka fakt nezdá se to, ale všechny ty videa, všechna ta produkce a do toho ještě práce, a tak to Není to jednoduchý. Takže trénink třeba jednou denně místo dvou, fází a teďka ti kluci jsou tak najetí, že na amatérské mají tréninků týdně mm -hmm. a vlastně MMA nemůže dělat na půl. Nejde to prostě. Víš, co ty potřebuješ být silnej, rychlej, musíš mít trénovat postoj, zem, v a odpočívat taky, že? Odpočívat taky nějak. Takže i psychicky odpočívám. No, vlastně. což... no, a, myslím, ty potřebuješ hmm. fakt minimálně 10 tréninků, jo, abys to všechno nějak jako, jo, abys to všechno nějak pospojoval. Takže jo, ale určitě, jako abych odpověděl, tak určitě se těším, až vždycky, když skončí gala, tak já si říkám, ty se těším, že budu zápasit na tohle akci. Ještě jak jsem měl třeba Mavara, víš co, se kterým jsem zápasil na, hmm. na světě hmm. a podobně, hmm. tak si říkám, to jo, těším se zpátky. Hmm. Hmm. Každopádně, chlapci, teda Karta a ty zápasy jako takový, když to v rychlosti projedeme. První, první free fight byl karvi, karvinský duel Podhorný versus Volák. Téměř. No oni jsou, oni ani jeden v Karvině přímo nebydlí, mm -hmm. ale bydlí velmi blízko. Oba dva, moji známí, moji kamarádi, znám je prostě x let. Takže pro mě pikantní zápas, zajímavý. Čekalo se, že bude možná o něco dominantnější Tomáš Podhorný, protože na těch videích a na tréninku vypadal fakt dobře, hodně dobře. Mm -hmm. Ale a byl lepší, mnohem lepší v tom zápase. Volák se zatavil, nic moc nerozdal, nějaké loukiky, ale ale nezaboxoval. Unavil se, ta příprava, kterou, kterou měl takovou zvláštní, že jo, tu jsme viděli oba dva, tak mu nepomohla nakonec. Takže, ale pěkný zápas na úvod, myslím si, že otevřít kartu něčím hmm. takovým je super, Tříkolovou bitvou, ukázat hezký sportovní výkon. Plus, tam byl background hodně osobní, takže to lidi zajímalo. A to je právě to, já, já jsem cítil zájem o ten zápas i tady, prostě mezi mm -hmm. lidma. A, a to jsou kluci někde Kar od, od Karviné, že, prostě, kteří nejsou známi, nejsou influenceři, ale přesto jsme ten příběh doručili, přednesli mm -hmm. ho a lidi to bavilo. To ty vyčekal, čekal, jsi tady nějaký jiný výsledek? <coughs> když já jsem viděl? čekal, že to bude naopak, no, protože v měl už druhý zápas, že jo, nebo třetí, druhý, nebo druhý, druhý? zápas. Druhý. A že, když jde někdo do prvního zápasu, tak jsem nechápal, proč je tak velký favorit. Ty můžeš mm. jít na lapách skvěle, na, na, na pitli, takových lidí, a jdeš spárovat a nic jako nepředvedeš. Mm. Zároveň první zápas, obrovský stres, každý má tu vision, nevíš, co se bude dít, takže mm. já jsem to viděl spíš pro toho Radimáku, upřímně, ještě s tím kurzem, tak jsem se na to vsadil, mm. Takže <laughs> hned na úvod, <laughs> <rozpráváme>. <laughs> Na úvod už jsem neměl stres žádný. Tak ale musím tady. právě uh, ocenit Tomáše, že právě, že první zápas, taky jsem polemizoval nebo přemýšlel nad tím, jestli náhodou nervozita nebo něco nesežere, ale připadal mi v klidu u nástupu. Hmm. A i ten výkon byl dobrý, prostě byl v klidu, nikam si nespěchal, víc, cítil, že je lepší hmm. a přesto, přesto nešel do nějaké bezhlavé bitky a nenechal se načapat, takže dobrý výkon. Možná až zbytečně klidný z nějakého jako, hlediska. No, trošku jo, no, až ke konci posledního kola se vypustil ty kladiva jo. a hned trefil krásnou sérii, jo. ale Volák jako vydržel dobré granáty. A jako. hlavně Podhorný brutálně dobře poslouchal svůj roh. Já jo. jsem to slyšel, jako tam říkal, on dělal ano. přesně to, co mu řekl. No. A tam, tam se možná jenom chtěl právě doplnit takový point, jak si říkal, že, i ten, že přesto to lidi jako vzali a vlastně měli tu knowledge ohledně toho zápasu. Jsem chtěl ří vlastně, nikdy se na kleši nestalo a to se mi hrozně líbí, že není zápas, kde by byla ticho. Mm -hmm. že vždycky to má toho jednoho favorita a lidi jakoby vědí, jo. i když tam jsou dva jakoby lidi, kteří třeba jsou netolik oblíbení jako pro, pro, ob, pro publikum, tak vlastně vždycky jeden dostane trošku větší podporu. Mm -hmm. přijde, okay. že, to, že, to bude, že to je úžasný jako v tom, v té mm -hmm. mm -hmm. To je o tom příběhu právě, jo, že na Octagonu často máš dva zápasníky teďka z ciziny Nikdo neví ani, hmm. jako, co jsou záč, jdou proti sobě zápasy, je to jak ze starých dob, uh, kamených, když chodil najmout Gala večery a zápas, zápasili tam prostě dva lidi, který ty absolutně neznáš, tak na to koukáš a vlastně je to celkem hmm. jedno. Mm. Ty v tom nemáš vůbec žádný interest, ani vlastně nemohl jako, mm, sadit na to. Yeah. Hmm. Teďka ti aspoň můžou si vsadit, takže mají aspoň nějakou tu chtěj, aby někdo vyhrál, mm. ale jakmile nemáš ten příběh a nemáš vsazeno. No, no tak když tak... tam potom jsou dva lidi, které neznáš, tak to může zachránit jen to, že to bude bitka prostě, Přesně, výšlo, bez hlava, ten, ten a najednou ti ne... to baví, že? Ale když tam je pak wrestling, který třeba většinu lidí nebaví tolik, anebo tomu nerozumí, a je tam nějaká zem, a plus lidi neznáš, tak, myslíš na telefonu, čekáš na další zápas, prostě že. <laughs> jo, no. Takže je tohleto to důsadek toho kvalitního storytellingu, který Clash dělá, ať už ve videích na YouTubeu, v těch before the Clashích a v těch tiskovkách, je to všechno ano. dobrý my práce? prostě, my prostě donutíme diváky vybrat si, mm -hmm. komu fandí a komu ne. ne. Ne, prostě jak jste řekli správně, není tam zápas, který by tě nezajímal, mm -hmm. ať už tě lidí znáš týden nebo prostě x let, tak uh, máš na ně nějaký názor. Mm -hmm. Ať jim fandíš mm -hmm. nebo ne, tak prostě Zajímá tě, jak ten zápas dopadne uh -huh. a jak bude probíhat, že? Uh -huh. Další zápas byl Max Green versus Malice Miozel, tuším, nebo minimálně chronologicky to tak nějak bylo, takže máte k tomu nějaký special feedback, k tomuhle zápasu? <laughs> – Říkali včera už, že nebylo to úplně na distanc ten zápas. <laughs> Ale Dominik, on to komentoval potom, že se smál v vtipům, co jsme na dělali, samozřejmě byly jenom vtipy, no jenom... Tak to sedím. <laughs> protože Karlo se, Karlo se Benny no Dominik se držel trochu při zemi. <laughs> <laughs> ne, Dominik je frajer, on se nenechá tady tím rozhodit. Ne, on právě komentoval i ten náš popokec a psal tam, jako, že super, že se, tomu, že tomu sám zasmál. Jo, jo. A za mě ten zápas, jako čekal jsem to, že čekal hmm. jsem to, že takhle dopadne. Hmm. Do, Dominik je silný Mm. jako silný chlap víceméně mm -hmm. a šel proti, proti Max Greenovi, což je ještě jako dítě no, mm. jsme řešili, takže mm. bylo to jasné jak to dopadne, ale bylo to jako určitě zajímavý skrz ty downy a podobně. Mm. Jako, jak, co to bude. Ale ten průběh nebyl nudný. Jako nebyl, že, jako mě, to mě to docela překvapilo, jo. že Max Green se méně se bál dostat úder, než v předchozích jo, jo, zátasech jo, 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 mi přišlo. Jo. A... I když jsem viděl potom třeba Lapy, boxoval s Mickey Van Churou, no. Max Green, tak co ten tu zadní tam jako pouštěl. Jo, jo, Normálně větší než hů, podle mě má, jo, má Max jo, Green. Já si jaký myslím, určitě no. Takže, jako tak... Bylo to cítit, nějaký mini progres, určitě jo, byl cítit. Jo, jo, jo. Takže jo, fajn, zápas, bavilo mi to. Těšil jsem se na to a bavil mi hmm, to. A myslí, myslíte, myslí, myslí, myslíš tomu, že, že Max Green že někdy vyhraje v kleši, jestli tu šanci ještě dostane, nebo dostane, jestli už, jestli... Dostane, dostane šanci, já bych mu to přál, aby vyhrál, to myslím si, že by to bylo něco jako uh, Michal Peštuka jako psych který prostě konečně vyhrál a brečel radosti prostě, nebo Nastě. teďka tak se taky brečela, že jo, jo, jo. a je to pro ně takový cíl teďka, že já věřím, že pro Maxa to musí být obrovský zážitek vůbec takový, být, být v tom kleši a my ho mám rádi a dostane dostane ještě možnost. Minimálně uhum. vyhraje druhý. Vy, už vyhrál jedno druhý, se, no, to je pravda, vyhrál jsem chod, druhý místo. A ten zlatý pohár mu chybí ještě, no. Huhu versus Petr Kuťka. Tam bych z z z zmínil jeden takový moment, který si možná málo kdo všiml, protože byl tuším už v pay per view, že nebyl v YouTube, že jo? To už mm -hmm. byl, to byl třetí a zápas, nejsem si jistý tou chronologií, ale tam se Huhu v pozápasovém rozhovoru trochu rozvášnil o tom, že měl krátký čas na přípravu. Na Češ jsem byl velmi překvapený, že si velmi rázně zdůraznil na konci toho, toho proslovu, že Huhu měl si času na přípravu dost. Jo. Je něco tomu, co bys tomu doplnil, protože třeba Ondra Novotný, ke svoje zápasníky moc jako nešetří někdy v nějakých jako rozhovorech a vlastně tohle. Mm -hmm. A ty seš podle mě dost jako hodnej, vlastně obecně na, na zápasníky v kleši, ale tady jsem cítil poprvé, že si vlastně jako chtěl možná trochu říct jako něco z backgroundu, co, co si věděl, že... Uh, mě celkově ta práce v Kleší a s těma lidma hodně naučila potlačovat ego. Protože já kdyby byl ke všem úplně upřímný, tak se nedomluví zápas skoro žádný. Ti, ti lidi <laughs> jsou kolikrát tak na egovaní prostě a tak prostě na mistrování, víš? Fakt to? A, mm -hmm. Že, že to, mi to vadí takové chování, mm -hmm. ale, ale potlačuju to, dávám to na stranu prostě, je to biznis, ať si je každý, jaký chce. Lidi to stejně potom poznají a o, o, ocení to. Takže takže já to ego dávám hodně stranou, a, ale tam mi to vadilo. Jako on prostě měl času na, na přípravu dost, on může trénovat prostě pořád, že jo? on věděl, že bude zápasy, věděl to dlouho, bylo to podepsané dost, dost dlouho, domluvení jsme byli ještě na déle, takže to prostě jenom ošidil, tu přípravu odflákl, A další věc, co nesnažím, jsou výmluvy. Prostě. Vy, vymluvat se na něco takového je, je prostě úplně mm -hmm. je i zbytečné, takže jsem věci uvedl jednu větu tak na pravou míru. <laughs> Co ty byli, jak si prožíval jeden zápas Hu versus Kuťka? Tak si myslím, že to bude celkem jednoznačný. Já jsem viděl Hu a ten zápas vlastně na tom Primát Pune, jsem mm. tam byl podívat. Tak má za svou dvě, dvě prohry, nebo? Asi pět prohr dohromady. Jo, Už, ne... no. a viděl jsem to, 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 video, kdo z koho, kde říkal, že jde bomby a pak se tam tak jako dotýkal, takže jsem viděl, že takové, takové té možnosti, jenom tou vlastně chlapskou hrvačkou to vyhraje mm. ten Petr Kuťka, jako. Cítil jsem to tak a bylo mm. to tak, no. Jako já, jak říkáš, to, já taky nemám rád výmluvy a hlavně lži nemám rád. A muhu řekl jednu velkou lež a to bylo to, že to video, kdo z koho bylo nahraný, že to bylo naschvál nahraný. Yep. A tady bych rád uvedl věci já na pravou míru, že to nahraný nebylo, protože ne, taky nemám rád že ale tohle prostě, to prostě. OK, můžeš v něčem říct jako nějakou polopravdu, to se asi jako dá prominout, ale nemůžeš říct tohleto, když to prostě jako není pravda. A lidi si to fakt dokonce mysleli, že Huhu to jako, že to jako, že to, že to, že to byla hra, jako že to vlastně nechtěl jako ukázat, přitom v tom videu bylo jako naprosto jasný, že že fakt nemohl, což mě jako taky zklamalo, když potom pak řekne jako tohle. No, každopádně byl to jeho nejdelší zápas. <laughs> to, je. to jeho nejdelší zápas. A byla to celkem bitka, po mm. což já jsem ani možná nečekal, že se tolik jako porvou, fakt jak v hospodě, tak bych to přestal v hospodě. Dávali jste mu nějaký šance, tomu Huhovi, přestože byl Kuťka v kurzové favorit a jsem, že ten granát docela má tam. Jako šance vždycky nějaká je, byl favoritem Kuťka, já jsem čekal, že jako bude tvrdší, jak říkáš, mm. chlapský. Viděl jsem ty videa, prostě boxová, má dlouhé ruce, má široké ramena, je mm. takový celkem jako Velký chlap a i, i kope prostě má švih v té noze, jako, takže čekal jsem, že vyhraje nebo fa favorizoval jsem ho, ale zase abych Huan, jenom abychom ho tady jenom nestali, tak i když prohrál, tak já jsem v tom zápase čekal, že to vzdá mnohem dřív. On prostě byl na zemi, jo, na zádech, jo, jo. zabalený v klubíčku, já si myslel, že bude po všem, ale on se ještě postavil, zkoušel tam tu páku na nohu, jo, nebo co jo, to jo. bylo, a bojoval, co fakt se snažil. Překvapil mě taky, no. Takže tady to jako Cením, že to aspoň fakt nevypustil. Ano, ano že, že to nevypustil a snažil se prostě bojovat a prohrál, to se může stát, ale bojovat, což co je to hlavní a za to se ho cením. Jako zase na druhou stranu, ty ho už taky prohrál tolikrát, že už by… Je tam určitě nějaká chtíč že jo, toho, toho vykoupení takže vlastně, jo, TV vlastně, hejny, vlastně, ne, jo, vlastně jo, aspoň souhlasím s tímhle s tím. No. Hmm. Já, vždycky vždycky, další... říkám, já, vždycky, říkám, že ty nemůžeš prohrát, jedině jak můžeš prohrát, že to sám vzdáš a porazíš sám sebe. Jo. Ty nemůžeš, když tam necháš všechno ano. a budeš bovat do konce a on bylo něco lepší, neprohraješ. Hmm. Jsi se hmm. neprohrál, znechal jsi tam všechno a víš, že to tvoje hlava tě nezradí. Jakmile ty ten zápas najednou si řekneš, já už na to kašlu, tak v tu chvíli si prohrál. A to je vlastně father otce který vždycky říkal, musíš je tak vyšťavit, aby ti lidi to chtěli ukončit sami. Hmm. A on to vždycky udělal. Hmm. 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 Díky, zajímavý point. <laughs> Co byl další zápas, já teďka si chronologicky nepamatuju, takže já si tady odevřu web. Ale... Král Pablo možná? Král Pablo, Corleone. Král Pablo versus Corleone. Obrovský překvapení večera. Já, za... pro mě to nebylo překvapení, já jsem tím, jak jsme s tím odtrénovali a odtočili, tak já jsem jako rozhodně i ty kurzy nedávali vůbec jako smysl, jako, že... Pablo byl velký outsider? – A velký outsider, třeba kurz třeba 6. podle mě, takže hodně lidí sázelo. na Já jsem si kurzy nevnímal hmm. a já jsem to viděl, viděl hodně vyrovnaně, zá... jakože hmm. předtím, že jsem ne neviděl, něko, že by byl někdo z nich o hodně lepší nebo hmm. nebo takhle. A ten zápas mě taky bavil, byla to taková ves vesnická nebo hospodská bitka, prostě oni tu pouštěli naplno ty granaty. A jak to skončilo, tam bylo nějak uh, Houbil, ne? Ubyl, jo, ubyl, jo, jo, nechal se ubít. To vlastně se sat na Jo, jo, jo. Ale jo, jo, dobrý zápas. Bav, bavilo, mi to, i to promo bylo takové, že kluci se prostě neměli rádi a lidi to zajímalo, takže povedený zápas, myslím. Ten Patrik podle mě to prodal tím trštelkem, on fakt vypadal jako sebevědomě, ale jsme zvyklí prostě, no, že už jak Jarda, tak Diego, oni prostě mají takovýhle řeči, ty jim to chvíli věříš, no a potom, potom jde na, ten, hmm. na ty činy a je to trošku jiný. Já si trošku myslím, že podpravdě Patrik Patrick Corleone trošičku možná dojel na tu přemotivovanost. Že jestli si pamatuješ tom, jak jsme natáčeli s ním ten trénink, tak on tam furt opakoval, nemůžu, nemůžu prohrát, já jsem nemůžu prohrát, nechci prohrál mm -hmm. že tam možná hrálo roli tohle z No to vy spíš jako zápasníci můžete vědět, jak, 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 je dobrý se na tohle jako mentálně jako nastavit. Je, je, to správně, když si člověk říká jako takhle na sílu, jako nemůžu prohrát? je, je to, No. Jak je to ideální tohle si nastavit? Třeba? Dá se to podle mě kategorizovat. Takže hmm. to má jinak, vidíš, Karla se vemlu, on nemá plán B, pro něj existuje jenom plán A, říká, že když, se, když třeba prohraje, jak se mu zbortí svět, pak máš lidi, kteří potřebují být jako uvolnění a říci, ale nemám co ztratit, jdu tam. Je to fakt člověk od člověka a každý by měl poznat sám sebe. A pár těma zápasů na amatérech poznáš sám sebe, jaký jsi, jestli ti třeba vyhovuje, že v vrhu ti říkají, vyhrál si kolo, i když jsi ho trošku prohrál, mm -hmm. nebo jestli ti vyhovuje, aby ti řekl, ty posral jsi to, nastup tam teďka. To. Každý je prostě jiný. takže za mě mm -hmm. takhle. Já jsem s tou hlavou taky jakoby pracoval v tom uh, během přípravy, protože samozřejmě představuješ si výhru, myslíš na výhru a počítaj s výhrou, ale vždycky se mi tam vkradla ta myšlenka, prostě, že. Je to sport, když, že jo? Je, je co když, je, je, prostě on ten boris taky trénuje, že jo? Může prohrát. Takže podle mě, jak říká Vili, jako je to ne, ne, každému funguje něco jiného. Mm -hmm. A ale být nějaký realista, myslím si, že taky není špatné prostě naopak to, že třeba počítáš, ne, ne, že počítáš prohru, ale víš, že je tam možnost prohry, tě může motivovat naopak ještě víc makat, abys tu možnost snížil nám úplně hmm. minimum, že? A to je možná součást jakoby té pokory, ne? Jako že hele, jako přijímám to, pokud se to stane, že prohrajou, tak vlastně jsem jako k tomu pokornej, asi nějakým způsobem, hmm. jako tak by to možná označil. Ale nelíbí že... se mi třeba, ale zase dělá nic jako alibi, víš, že když třeba lidi, lidi před zápasem, uh, jakože pořád to, troubí. pořád to jakože, no, na to nezáleží, jestli vyhraju, jo, jo. hlavně je prostě si to užít a tak dále. To je, to je podle mě už, už špatný mindset. Jako by... Ale za druhou stranu třeba John Jones a jeho alibismus, když jde týden před zápasem se vykalit, aby měl pak, když tak vymluvit, když prohraje, jako brutálně. <laughs> <A týdne prohrá. laughs> to dělá, já jsem jak to moc nestaru, tak. Byla toho... zajedna, taková. Okay. <laughs> taková zajímavá vsuvka, a to byla konfrontace Alešem Bejrem, tome, než se vezmeme na další zápas, tak tam proběhly nějaké jako extrémní hroty. A mě zajímá, co je mezi váma za horkou krev? Co se vlastně stalo? Ty vole, no on tam on přišel na rozhovor, měl dělat rozhovor se soukupem. Právě to je jeden z zápasů, který, který vznikl nedávno, myšlenka uh -huh. kdyby toho. Tak jsme to začali řešit. A já jsem, já jsem byl s Denčou vlastně u klece, povídali jsme si. A teď jsem viděl, že probíhá ten rozhovor, ani jsem to moc neposlouchal, ale jsem, byl, byl jsem rád, že tam jsem s Denčou chvilku prostě. A najednou slyším lesíčko, lesíčko, je, Ten, ten jeho skřek. A já říkám, dobré, tak jdu tam prostě, <laughs> jako, tak, tak do tam, šel, šel, za ním, že jsme tam stali blízko sebe, něco jsme po sobě ječeli. A já jsem celou dobu ale počítal s ním, že mi může prostě do domů, jak mi napadnu. Já jsem koukal pořád upřeně na něho, ale pak na jeden moment jsem prostě dal pozornost s bokem a on prostě prokázal, jak je zkušená mrtka prostě a z povolání, z povolání a udělal to z jeho úhlu pohledu dobře, prostě vychcaně, hodil mi do, do obliče prostě ten, ten, šátek, nebo co to bylo, nějaký šaty. Ten, ten, ty, šaty, napálil mě a mě, já jsem tak nějak šel jakoby dozadu, teď mi to spadlo z očí, já jsem viděl jeho nohy, tak jsem mu čapal za nohu, hodil jsem ho na zem a teď se tam se běhli prostě sekuritáci a oddělili nás. Takže uh, udělal tu vychcaně, co jiného od něho čekat, ale jak jsem říkal, tu byl poslední úder, který trefil, Přišel, že dostane on. A on ví moc dobře, že kdyby nás tam nerozdělili, tak on je ten, kdo leží na zárech a on je ten, kdo by dostával tvrdé granáty ode mě. Mm. Takže on může být jedině rád, že tam prostě byli a že ho vyvedli pryč. Je tohle to mé... Uh, ty se tam hodně rozvášnil, jako vlastně v tom treštolku se trochu jako nechal unést jako promotér. Uh, je, je, to on point, je to se, furt stojí si vlastně za tím, jako jak se směrem k němu vyjádřil, je to opravdu něco, co. A neměl jsem použít slovo, které jsem použil. To mi mrzí, co jsi že. Použil? Já, se Já jsem řekl, že ho příště napálím buzeranta. Jo, aha, OK. A... Na, jedničku. na jedničku. no, <laughs> takže neměl jsem být prostý, to mi ujelo. v těch emocích prostě jsem se neudržel jsem cítil tu podporu z té haly, víš, ten hype, tu energii a najednou se to prostě seběhlo. Takže jsem to takhle jako pustil za sebe, to mi mrzí, ale, ale, jako jinak, jinak pohodě. No. Takže jsi ochotný přijmout ten fakt, že pokud by na ten zápas došlo, že by si teda nechal Bejra odmoderovat uh, další následující potom gala večer a ty bys tam seděl jako lesička v růžových šatech. Ano, ale samozřejmě, aby každá sázka byla férová, tak musí něco musím mě, vymyslet i já, že jo. to oh, tohle sáska, kdyby on vyhrál? Kdyby on vyhrál, ano. No, samozřejmě, ale tak uh, dobře, berme to, že je to možnost. Takže já si připravím něco, co udělá on, až ho porazím. Já si myslím, že to jakoby u něho není problém vůbec nic, ne? No já Takže právě to... musím vymyslet něco, co bude problém. Co si Alešku užiješ. Já bych... Abych nabídnul, že když ho porazíš, takže ti dá jeho byt v Egyptě. Ah, <laughs> to by bylo být no. zajímavý. By mohlo... Nemovitost to v Egyptě, proč ne? Už by neměl Aleš kam se jezdit dopalovat, že jo? Další zápas, chlapci. Uh, Snakes versus Simonos. Bylo, bylo tam očekávání něco jiného, než takovýhle průběh. Mě podle že Simonos celkem překvapil, že se trošku kroutil a trošku mm -hmm. jako, byl schopný udělat vlastně největší odpor ze Snakesovo soupeřů, kromě, kromě veselého, takže... Mm -hmm. Já jsem tam viděl, já si myslím, že Simon trénoval, že měl přípravu, že nějaké náznaky prostě správných pohybů na té zemi tam byly, že se snažil utíkat z toho halfguardu, snažil se točit na bok, netočil se zády k soupeři, víš, nedal mu záda. Takže se kroutil se jako ten had, ale dalo se čekat, že prostě to bude jednoznačné. Snakes je vyzápasený prostě v rámci kleše. To je celý stanovisko, Je, je zápasený. Je, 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 byl těžší, takže, takže, jo, tady to měl Simonos těžké. No. Co byli? Nesouhlasíš tady s tím výrokem? Tak, byl na z v Afganistánu a z Ronových kopců, takže Simonos. Ale jako taky jsem čekal, že se rozběhne a bude to jak s tím králem Beruna. Jako měl větší odpor, za mě jako překvapil aspoň tím, že odporoval víc. No, čekal jsem, že to bude fakt okamžitá jako hmm. loketní vražda ze strany Snakese. paradoxně ze strany Snakese, no, protože vlastně loketní vražda to je technika, zakázaná technika Simonose, takže, kterou bohužel, bohužel nevyužil. Uh, nicméně Tomé Snake je Snakese, taková velká, velká vlastně ikona kleše teď v tuhle tu chvíli. Rýsuje se tam nějaký titul v tady té v tady tý kategorii toho, kde je ten Snake. Jakoby. Rýsovalo se něco předtím Before the Clash tam? <laughs> Uh, ne, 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 já teď ani nevím, v jaké váze to bylo, 70 asi. tady je psaný uh, 70, ano. 70 mm, ne, ne, ne. Nejbližší titul, který nejspíš, o který se bude bojovat, by mohl být 77, tam seri jsou Kluci, kteří mají nějaké, nějaké, <laughs> nějaké, nějaké, nějakou sérii výher, ale zatím v těch 66, 70 to nevypadá. A teoreticky, protože víme, že se Dá se asi oddělit ta sportovní a ta šoume, ta showenská šou, část kleše. Bude tam v budoucnu nějaký pás, protože dřív myslím, že pro Tadáše Veselýho se skloňovalo něco jako nějaký gangsta pass, vlastně, o který by se BMF. mohlo jako. No, tak jestli, jestli něco takového není náhodou už na, na nějaký myšlence, aspoň? Ne, ne, zatím ne. My bychom rádi zaplnili co nejvíce kategorii právě šampionama, takže těma sportovníma mm -hmm. šampionáma. Takže zatím ne, ale je to možnost. Prostě, uh, já jsem se trošku divil tehdy v UFC, že to vůbec vzniklo, taková mm -hmm. myšlenka, a teďka mi to může trošku i způsobovat potíže, nebo takové zvláštní situace, protože teď je šampion v lehké váze dál Machačev, že? A jedním z adeptů, logickým by mohl být gejči, který je BMF. Který je BMF, že? A teďka, jak, jak to udělají? Jak, jestli to bude zápas, že každý do toho vloží ten svůj pás? To by bylo ideální, jo. Asi jo, asi jo. Na druhou stranu, já nevím, jestli ten BMF se může vůbec jako slučovat s tím, s tím jako originálním pásem, to BMF má jako spíš takovou no, hlubší tu, že a, a, pak jako... Právě, ale ani úplně mi jako ten, ten výběr zápasníků Poriera s Gejčím do toho, do toho to no. jako ten první zápas, kde byl... Mas vydal tý, s tím, vydal to byl zápas, úplně z... jiný, jiný obsah, mm. že? Prostě zápas. A teďka situace, že vyhraje Macháče ten titul, tak to je úplně nesmysl, že on není prostě zmrt, jakoby takhle, že? A zároveň, jakoby, proč je zrovna v této téhle, váze, nebo je v každé váze jako jeden BMF? Ne, to, to ten, ten... je 700 a 70 že jo? BMFko. No právě, že ten titul je podle mě jeden, že už není šampionem Azvida, on ho uvolnil. Jo, on ho no, končil. Aha. Vík? Tak to taky, jak, jak to bude příčina čím má Takže to je právě takový vtipný, jakoby, pás, který jsem nečekal v UFC, ale má to nějaký smysl. A zase to ukazuje, i, že i ta UFC je hmm. pořád ta show, že? No, pořád se tam teďka se spojili s... s, s wrestlingem. Zase, ne, to ne, je přesně přes, přes, ten důkaz toho, že že show business, tam se prostě stírají ty hranice mezi tím Rising Sportem a tou show. Jak to vlastně, to je w -A? a Business Ableton. jo, jako jo. E. jo e v -V -E. No tak uvidíme, co tam vznikne. Já vlastně jsem na to sám zvědavej, tohle to vlastně, to je vlastně, to je velký point. no. – Už to vzniklo, TKO organizace. Hmm. jo, je to tak? TKO e, asi podlejme. jo, ale to podle mě bude spíš jakoby obchodně, e, obchodní spojení, co se týče firem, nebo možná nějakého kapitálového spojení, propojení, ale co se týče těch samotných eventů, Možná se budou ty tváře jak objevovat, ale to už se děje, to už se dělo, že Brock Lesnar byl, přesně, přesně. prostě byl velkým známou v wrestlerskou prostě postavou, která šla do UFC a vyhrála mm -hmm. titul. Takže ale nějaké velké něco ve stylu Iron Fighter, IRF a nečekám, že by jako měli bojovat na, na půl UFC mm -hmm. a proti ní, ti wrestleri mm -hmm. to ani není možné. Že? A byl dokonce jeden wrestler, který se dostal, který zápasoval v UFC, asi říkám, to tam. <coughs> CM Punk. Jo, CM Punk. Ano, ale tam on nebylo, bylo vidět, že na to nemá prostě, že ta úroveň je úplně jiná. A naopak, bojovníci UFC chodí na takové show do, do, na wrestling, že? Tam mají takové ty různé Floyd vlastně. tam byl prostě jo. a různý Brock vlastně, Brock Lesnar, vlastně, vlastně, jo. jo, jo. McGregor tam podle mě byl taky. Mm -hmm. Takže tam to spojení je prostě. A tím, jak je ten tamní trh vyzrálejší, tak tam už to není problém, tam už to prostě je fakt a nikdo to neocuzuje nebo nespochybňuje to, jestli je to dobře nebo špatně, prostě mm -hmm. to tak je a lidi to baví. Mm -hmm. Zajímavá šovka mimochodem, děkuji za ní. Další zápas v Clash 6, byl Riad versus Bergino, krásná čistá brada, která padla a vlastně, bylo to vyhlášený tuším jako KO dokonce. Mm, jo. Takže za mě překvapení, já jsem trošku favorizoval víc Riada po těch trénincích, i mm. protože jsem myslel, že to bude taky jeden z těch outsiderů, kteří to urvou, ale Bergi to trefil a vlastně za mě, za mě překvapení, popravdě. Co u vás? Za mě vůbec, já jsem očekával, že to bude takhle. Uh, on ten Bergino je snad mistr Slovenska, ne? nebo je fakt dobře, dobrý boxer, připravovali mm -hmm. různí lidi, že má jako nějaký úspěchy za sebou, nevím jestli přímo ten mistrovský pás na Slovensku. A když máš někoho, někoho kdo má takovéhle zápasové zkušenosti, tak viděl jsi, jak on tam nastupoval z lehkosti, jo. Mm -hmm. Fakt totálně hezky zápas, lehký, lehký ruce. A i přesto, že vlastně v jednom ze zápasů jsme mohli vidět uh, Karbáš versus, uh, jak se jmenuje? – Erik Víšek. – Erik Víšek, Eric Víšek tak tam, tam se, tak se <coughs> taky favorizoval toho Karbáše, protože měl boxerské zkušenosti. Hmm. Ale tady jsem, jsem jako jasně favorizoval toho Bergina. No. Hmm. Ale tam vyhrál Erik, ne? Tam vyhrál Erik, jo. Přestože jsem to favorizoval, tak vyhrál Erik. <coughs> ale tady jsem, jsem si myslel, že to bude, jako, bude nejdobré. Hmm. Tak já tady v tom zápase jsem spíš zklamán z Riada. Čekal jsem od něho mnohem víc. Čekal to to jsem slič. wrestling prostě. Čekal jsem, že půjde potom take downu, že zkusí. Já jsem to i komentoval tak, že možná se drží taktiky v první kole, zaboxovat, udržet to v postoji, nechat, nechat si Bergína jakoby uklidnit se v tom postoji, přestat myslet na, na, ty takedowny a ve druhém kole ho dostat na zem a třeba to zkusit ukončit, ale on se ani nepokusil. nepokusil. Samozřejmě ten tlak byl na něho vyvinutý nějaký, ale nebyl tam ani pokus prostě. To takže to bylo zklamání. No. Promiň, on fakt jako trénuje, že to, se o něm ví, že jako trénuje, připravuje se s klukama že v gorile. Mm -hmm. Takže jsem si tak jako čekal, že ten grappling mm -hmm. bude mít jako nějaký, ale Myslel jsem si teda, že ten Bergino k tomu nepustí, že boxersko bude tak jinde, že to no. Mm. Já že. jsem trošku na Riadovi si všiml, že on se u toho zápasu hodně jako smál, že se smál těm pokusům Bergina. Bergino se nenechal jako rozhodit, tak možná, že, že jak, jak se to říká, uh pícha předchází pát, ne, ne, ne jakýho, jako, že, že, fakt se hrozně se smál, že třeba Bergino dal, dal, Jeb a Ariad se mu jako smál do očí a vlastně sám nic jako neskusil, že trošku mm. možná fakt jako podcenil podle mě tu schopnost, že ho může Bergino jako takovýmhle způsobem ukončit. No. Pod, uh, nevím, jestli podcenil, ale, ale podle mě spíš poprvé začal dostávat fakt jako těžké mm. rány, mm. víš, a že tady mm. toho možná na tím začal přemýšlet v tom zápase, furt ustupoval, ustupoval, ale jak znovu opakuju, prostě tam nebyl ani pokus o takedown, mm. ani špatný takedown tam nebyl prostě. Mm. Tam, tam, nebylo jako se strany Riada nic, takže za mě zklamání. No. Tady máme běžecký zápas mezi Patrikem Žralkem a Rendisem. <laughs> Když Žralok pro něj uh, uběhl asi 2 kilometry v kleci, <laughs> ale výsledek je, jaký je. Žralok zápas ukončil KO. Asi, nej, asi, asi nejsignifikantnější moment možná ze všech 6 mm. šesti gala večerů. Minimálně no. jeden z top top třech možná. Teď, když jsme se bavili od začátku, tak myslím, že zrovna třeba Rendis, když mě mluvíme, tak to je třeba ale na to, že fakt on je mladý mm. a může z něho být fakt dobrý sportovec té těžké váze. Mm. Může potrápit, když jsem viděl včera ten výkon, fakt jako hruzo strašný. Fakt dobrý, dobře sportovně, už jsem to říkal včera, že jo. to, tak zdravím Rendise, on děkoval, sdílel to. A fakt jako skvělý výkon, myslím že on třeba se může dostat jako, protože těžký váhy mají delší životnost, mm. takže on může být málo, že fakt může mm. být jednou dobrý bojovník. Za mě. byly tam šílené granáty a hrozně to pleskalo. Bylo no, to jsem fakt to šimulát, klete, tohle trefíš jednu mm. za Jo, jo. Já, když jsem sledoval obličej, mě, mě točí bavil i žralok v obličej. On, on měl prostě chladnou takovou mimiku. Mm. On, on vypadal furt stejně, on vypadal, kdyby tam ani nebyl, prostě na tom místě. Utíkal, pořád se točil, a jsem to komentoval, že jsem fakt nic takového v životě neviděl. Mm. A pak se otočil, poslal tam jednu přesně na bradu, chtěl běžet dál, pak se otočil den zlom na zemi, tak mu dal dvě-tři kladívka. A bylo po zápase. Jakože neskutečná věc. To jsem fakt životě neviděl, a to jsme viděli. To jsem viděl tisíce prostě To už to měl vlastně trošku Petberry versus Jay Kongo. Jo, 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 jo Anebo, troš, trošku a nebo, no. a nebo ještě uh, Scott Smith versus uh, Pícela nebo to byl ten zápas, jak dostal ten spodek? Jak ukazovat, že, že je to bolí a, pak, a pak mu dal, jo, jo, Přesně, tak ten zápas. Jo, byl to, to znám. Ale plus tady, plus tady byl ten aspekt toho, že fakt ho naháněl po té kleci do kolečka. Já jsem viděl vtipný komentář, že žralok kroužil jako žralok prostě, až se pak zaklostnul do té oběti. Ale jako ano, tady to, tady to je prostě lucky punch. ano, je to tak. Ale ten lucky punch musíš prostě poslat. Když ho nepošleš, tak ti štěstí nepomůže. Musíš se pro něj rozhodnout, to jsme taky včera. Vlastně. Já jsem tak trošku jako toho žraloka, že zastával, ale vlastně, že Musel to jako v té hlavě mít a, a rozhodnout se, že tu ránu vyšle, protože když jsi pod tlakem a bomby, mm. tak to ti jako rozhodí, že, si, že můžeš skamenět úplně no, a nedáš vlastně, tam ani vlastně, jednu ránu jo, prostě. Jo, takže jo, vlastně, jo. jako obdivodný, že po těch granátech se ještě jako k tomu odhodlal, nebo že, že mu tam sepli ty, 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 ty systémy a že jí tam jako dál. no. Polažer by úplně startovat v příštím zápase jako chamzat, takové to je startovací pozici sprinterské. <laughs> ale ne tělenk soupeři, ale už takhle <laughs> je od strany. Obráceně, vyloženě, zády. <laughs> Protože on tam Randy dokonce jednou na rozhodčí ukazoval, jako proč ten Magor běhá. A rozhodčí mu řekl, on může jako běhat. Hmm. Je, je, to, to je, je, to, vlastně možná akorát nesportovní, ne? jako, že v MMA zápase takhle utíkat, ale, ale je to povoleno, ne? Tady to so. Je to povoleno, já jsem to viděl i v UFC, ale ne až samozřejmě takhle, že by fakt do kulečka běhal soupeř, ale že pár kroků ten soupeř udělal. Nedávno byla jedna, jedna bojovnice v UFC, která to udělala. I Conor třeba proti Nate taky běžel, že jo? Jo, ano. vlastně, pár kroků tak udělal, Jo. jo, jo. No. A, takže se to děje, může se to dělat, samozřejmě vypadáš blbě u toho, to je jedna věc. A druhá věc je, že prostě máš to super za sebou, nevíš, co dělá, že ten ti může kopnout nebo dělat fakt granát. Ale Randy se to nepovedlo, trefit. Ale Carlos na něho řval, neběhej za ním, zastav se. A ať se otočí prostě a jdou do sebe, že? Ale on ho neposlouchal, už byl rozjetý. A pak, pak prostě se načapal. No. Jako velká smůla a Hožka hodně hořká prohra pro Rendise. By A ještě, ještě hmm. přímo před Karlosem, prostě přímo před svým rohem. Hmm. On padl prostě takhle, že já, já jsem měl Carlosa koukal úplně. Já jsem taky koukal, jak půlka, jsem nevěděl, co říct. V jako. Mediální taky vybouchl, lebo, to se nemohlo stát, no. to všichni, všichni by byli strašně šokovaní. Celá hala asi, no. já jsem teda v v tu chvíli mě nenapadlo se podívat, jak reaguje hala, protože jsem měl dost práce s tou, abych to správně natočil, ale bylo to fakt jako clean, no. Pak z těch záběrů to bylo fakt, že přímo, přímo mm -hmm. na tu bradu a na tři vteřiny prostě to tam. Ale zase, a... i, i, u toho, i u toho, jak běhal do kolečka, i u toho, jak dal ráno, on se tvařil pořád stejně. Jo, jo, jo. Žralok. Tam je vidět v tom slow motion, v těch opakovaných záběrech, jako prostě tak. Ani, ani úplně prostě kam na tvář, lízl tu bradu a chtěl běžet dál a pak se dívá a může na zemí. Já jsem si říkal, ty vole, jakože potoč se, protože jakože, le, le, letěl na zem, no. No nicméně asi největší překvapení večera se Shodnem, tady ten, tady ten zápas. I průběh, i výsledek jako hmm. nakonec. Hmm. Další zápas byl dámský zápas, velmi podobné, dvě ženy potetované Satnary versus uh, PlayStation Princess. Tam asi se trošku očekávalo, že ta Satany bude silnější v tomhle, je tam tome nějaká budoucnost pro tady ty, tady ty fighterky, ať už pro Satnany, nebo pro Gabrielu v rámci klaše. Je otázka, jestli budou chtít dál zápasit. Satnany si splnila ten cíl, má ten zlatý pohár a doufám, že budou chtít zápasit dál. A PlayStation, nevím, nemluvím se s ním, jestli, jestli jí to třeba nějak nezlomilo, nebo ta prohra nějak hodně nemrzí, ale budou-li chtít a bude-li tam nějaký zajímavý soupeř, nějaká soupeřka zajímavá, tak zápasit můžou samozřejmě. Ten průběh se dál možná trošku očekávat, že to nebude nějaká technická bitva, nebo že to nebude nějak hodně koukatelné, nějak krásné. Mm, zdá se mi, že tam ani nebylo moc výměn, v boxerských, že ty holky pak do sebe šly v takovém klíči zvláštním, a na zemi potom vlastně zatlačila Sat Nadin soupeřce na Ohryzek před tím, že? A ta se vzdala. Zase situace, která by se v profi sportu nestala, tady to není věc, kterou odklepeš prostě jako bojovník, ale jako člověk, který je netrénovaný, nemá ten krk prostě tvrdý a neví, že se začne prostě vytočit a ta ruka sklouzne, tak člověka normálního to může prostě odrovnat a stalo se. Já jsem závaz neviděl, teda viděl jsem okrát v highlights v našem videu, a, <laughs> takže nevím, ale co, co jsem viděl. Je to byl otec od Veroniky, co napadl potom trenéra, to mi přišlo teda strašně jako nečestný a takový, že to vůbec tam nepatří, nevím proč to udělal. Jako, mm. co Pan se Zajíc stalo? přeskočil klesek Zajíc a rozjel tam brikule. No. Mě jako, kdyby se to stalo podle mě, v jiné organizaci, tak víš, já tam jak v kleši, jak furt někdo někoho napadal, to mi říkal mladší brácha, i že furt tam někdo skákal po nohách a, a tak, takže to přišlo že jako, jako normální, víš, jako OK, hmm. se tam co stalo. Ale kdyby se tohle stalo třeba někde jinde, tak si myslím, že to jako řeší trošku víc. No. Že tam se to jako ztratilo v těch událostech. A mrzelo mě to, přijde to zbytečný, obě jsou sportovkyně, a tohle se vůbec nemělo stát jako ten... Mm. – mm. Neříkám, že musíš. Někdo tě tady za no to ne, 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 ale... – přemýšlím právě, jestli by něco bylo <laughs> fajn vyknout. – Jedno jméno uh, třeba, ne ani zápas, ale jedno jméno, které třeba bychom mohli očekávat. – Denisa Rindová. – Jo? – Moje Denča bude zápasit zpátky. – Sakra! <laughs> – Ty jsi ne. tam vlastně, vím, že jsme si hráli s myšlenkou, jestli jestli vlastně tím, že je to vlastně přítelkyně promotéra, jestli, jestli je to on point, ale evidentně jste došli k závěru, že teda je to, je to v pořádku. A já předpokládám, že teda ve všech vlastně before the clash a td a možná i moderování samotného zápasu budeš muset někomu přenechat. Je to tak, je to tak a už na to je taky plán, ale ten taky ještě nechme, nechme v utajení, ale bude to diváky Tak ať, bavit. ať diváci napíšou teďka do komentáře, kdo si myslí, kdo, kdo, si myslí, že bude za prvý soupeř a za druhý, kdo bude moderátor, protože hmm. Tomáš bude muset utéct na jeden zápas od mikrofonu a vlastně předpokládám i na tiskovce, kde bude ve skupině Denisa nebo pouze? Uvidíme, nějak to, nějak to ještě Aha. vymyslíme. Jo, diváci, napište do komentáře, kdo si myslíte, že bude za, za prvý Denis soupeř, za druhý, kdo bude moderátor, protože Může to být třeba Aleš Bér, co nevím, jak to se tam ještě vymyslí, takže napište vaše tipy.